Čau, dnes to vám prejeba ďalší zostrih zo streamu, no tentokrát nezvyčajne z Hypixelu. Hrali sme private games s ľuďmi z guildy a prestrieľali sme viacero minihier. Enjoy! Ja ťa nevidím. Tak je to fight už. Počkej, nešak, more. Vy ho vidíte? Koho? Davida. Ne, neviditeľný. Ne, neviditeľný. Ja ho nevidím! No vyzerá, že ťa vidí, keďže háže po tebe. No, Davida ťa vidí. Ale my ťa nevidíme. To čo je za fight? Nehľadaj. GG, ty vole, najlepší, že proste. No teraz dostal. Má 2 HP. No, ale ja ho zním. Poď ho. 6-3. 0. Poď ho. Daj mi. Nelio zomrel nikoho. Kde seš, Davide? Nikto nevie. Buď. Ja tady vidím biehajúci partikly. Healuj asi. Unluko, GG. Som tretí killer. No ide po mne oný. TNT, no David, čau David. Čau David. Ja idem, ja rád. Ale ty si vezmeš to TNT. Ešte tak úplne sa, jakú dupo tobe, neseš. Ale je nás 10, to je tento disconnect, takže môžeme dať dvorsky pak. Ja som to akože pozeral, mňa to bavilo pozerať, ale ty kokos, že hrať to? Jakú? Oni sa zabili navzájom. GG. Ne, proč tě taguješ, jdi pryč. Toto je fight, ty kokos, toto je fight. Luko, ale Jakub, já jsem ti to nedal. Viem. Drago, skapám ujde, to chceš? Jo. Dobře se potom jako. Čau. Sakra. Chudák, jak ho výplo. Tu sa mi nepáči, nie, Susi, nie. Mm-mm. Ale nie. Tak sme skapali obi dvaja pre zmenu. Dragovi, neverím, vyhrá to Gax. Aha. Dobre, berem späť, nič som nepovedal. Ja tady túto tú potvoru sejmu. Celú dobu mne šikanuje. Aďa, zabiješ ho a kúpim ti VIP na ktoromkoľvek serveri povieš. Poď sem, Aďa, poď sem, zabij mne. Aďa, pozor! Ty si čurák, David, ty si taký čurák. Adelka mi napsala na dolar, končíš, kričí. Drago, keď vyhráš, máš rank upgrade, ale musíš proste, nesmieš skapať aj ty. Musíš to prežiť. A ďaleká, omyři. OK. Drago, poď ho! Je! Good fight. A Drago, ty tu stoj. Aby to tu bolo, že... Toto. A Vítku, ty drž hubu. Let's go! To sa už aj chlípši. Ja som ho zabil! Ja som ho zabil! Ty si taký Adelku zabil, tak to? Ja som ho zabil. Ty smavý! To som práve okolo teba, že? Koho mám inspektiť? Idem Gaxa spektiť. Tak Gaxa som dospektil práve. Unluko. 1v2, easy. Mám Drago asi minus. Dobre, zahral. Chudák. Dobre, ja si podarím na svojho obľúbeného teammeta. Dobre, roast. Unluko. Ja som bol doma sám a měl som 2 hápka a ty zvládne ty. Aaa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 a
To se nestalo! Dobrý, neumřel jsem poslední. No, super. Jo! Drogo ještě úplně na vrchu, komu co tam dělá. Kámo! Rip. Já jsem tam chce zkusit právě, lebo to je taková klasika.
Jo. Nice try, borci, nice try. Jsem debil. Jo. Dobré vědět. Jsem z osmi. Já nejsem v party, halo. Prostě jsi to lívnul, kam, chápeš? To nelívnul. Prostě furt to lívuje. Furt. Co se děje? Mě to líbilo! Počkej! Nelívuj! Nelívuj! Máte double jumpy potom. To jsem měl říkat. Musím do toho hitovat, jako? Ano. Já musím. Myslím, že to jde normálně, ale... Já budu brankář, tak... jo? A je tam, není! Utíkaj tam! Tak Slack, co bráníš? Já jsem brankář, no. Kde je balón? Dej mi čuda. Von, von! Jak mám jít von? Von, von! Kde je mi? Mám ho! To je moje, to je moje. Nahraj mi to, Cortexy. Ty jsi se mnou vůbec? Ano. Já nevím, kde jsem. Tak, Podrago, pojď! Let's go! Yes! Kámo, ten budget to hrozně myslí. Ale jako nehorázně. Brzko to! Ne! Let's go! Pekně! Nice. Kámo. Pojď! To kdo z vás tam drak klikuje na ten balon, prosím vás? David! Tomu chcete dát jako nějaký extra knockback? Mně se dobré, dobré, pěkně. Mně se alt-tabuje hra. Gol! Aha, gol! Není! Skoro! Ne! Já jsem zde ještě. Přeze mě žádný balon neprojde už. Pojď van, van, van! Slex, prosím! Van, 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 jak mám jít van! Jak mám jít van! Dobrý, pojď! Tak gol! Ty kokot! To tam a dobře zadal. Byl moc vysoko. Ty piste. Pojď, Drago, pojď, to je tvoje! Drago, pojď! Před branu. Dej je, yes. Mi čuda. Ne. Kam? Nice. To je pičemné, jak se odráží od smyslí. Mám ho. Chytám, chytám, chytám. Gol. Nechytám. Aspoň 4-2, aspoň něco. Když se na to klikalo, vole. GG. Ano, to nemůžeš odpálit, pokud ti to někdo dá a třeba 3 bloky od tebe, tak to nemůžeš ještě pinkat. To takhle. Zrovna tým se mnou, tak je to. A my jsme 4. Já jsem v bráně. Koho mám bráně? Dá jsem gol. Nedal jsem. Nedal. Dorici. Nahrávám. Pojď, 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 pojď. Jdeme, ne, ty jsi lobotom. Ono se to tak pošálně směruje, když je to jenom točící se skurvená diamantová kulička. Jasně, jako biovorky. Ne, on to dal někdo z blůček. Mrzlo tam. To je. Kámo, pěkně. Já to klikám. Kámo, pěkně. Taká povýške. Tohle bylo clean jak svině, kámo, se tam byl prostě. Jednoduchý. Prasin. To je Berty? Berty, Berty. Berto, Berto. Někdo to berte. Ne! Já to klikal. Ono to mnou proletělo, když jsem na to klikal. Ono pane, vystravon, vystravon. Jdeme, jdeme. Ne, teď jo, to taky pojď, nevidím. Do běhu, pojď, na střed. Máš. Nemám. Je to venku. Yes, mám. Ještě jedno. To keby jsem dal, to bylo krásné. Kamera je Rocket League vibes, mi tu jdu. Úplně kam ty, dáš otáče. No tak Gaxi! Ono to prolítává těma lidma, když to je takhle spať. Kam ono to nejde jak. Berem, ke to bude. Nebereš. Berem. Nice. Bereš. Já vím. Já jsem ti celou dobu věřil. Přihrám do středu? No, a tak hovnu už, když tam není nikdo. Ne. Berte to někdo, co na středě, co na středě. Nesu to na hit, vole. Až tak blízko je. Jsi tu žali. No to nedáme, ne. No. Rychle, bys vyhnal nice, to. GG. Kámo, kdyby ten míč mi neproletěl tělem, tak tam máme remízu aspoň. Jak jsme? Dobré, dobré, je. Může být. To není fér. Kdo bude bráně, ale? Já jsem bráně, v pohodě. Nice. Aha. Nice. Kámo, to já tak pojebaný hitboxy, já jsem... Ono musíte klikat na to ze spoda. Vypal to. Ono ale ne, mi jako? Sorry, sorry, sorry. To kdo z vás to vrátil zpátky do brány? Sorry, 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 sorry. No, kam jsme prdili. Mám. Dobré, pěkně. Mám? Jaku, pojď, po lajně, lajna. Kokainová? Ne. A tu žal bych. Pojď, David. Jo, co to je, vole? Před branou. Ne, skurvený hitboxy. Já to tak nenávidím. Prihrá na mid. Mhm. A go, skoro. Hodně pokčím na mid. No to někdo dal další do zdi. Double touch, pojď. Rocket League. Ne! Ne! Je zas mi čudá. O. Já jsou zmatený jak lesní včelka. Oni chtějí hrát Manhunt či co? Ty. Už to tady někdo dává do stropu a do zdi. A já se k tomu ani nedostanu. Gol! Ne! Já jsem dal to vinkel!
píči. Go, pojď go. Ne. Kámo, skoro. Prostě je to tak na hovno. Já to nenávidím. Yes. Jdu do branky. Proč na vlast? Proč on zase? Enderman, proč? Enderman prostě, jas. Ne, já jsem k tomu šel do zdi a Enderman přišel. Já jsem k tomu šel ke zdi, abych to dal pryč a Enderman přišel a namrdal to do zdi a nám do branky. Já jsem to viděl, jak jsem odbuchl vlastněka. Rip. GG. Jak jsem odbuchl vlastněka. No dobré, to už bude na dnes všetko, ja len dúfam, že ťa toto video bavilo, ak áno, určite zanechaj like, odber a príď na stream, kde podobné momenty môžeš vidieť naživo. Zatiaľ, čau.